jak byste to ten zápas hodnotil? Válka se šťastným koncem? Přesně tak, ty jste to řekl za mě úplně, no. Tak jako, ono to tak většinou bývá, že jo, po té zimě ještě tady u nás, ale jako, dneska to bylo fakt těžký, jako to hřiště, a no důležitý, přesně, válka se šťastným koncem pro nás. Proč to teda dobře dopadlo? Asi jsme byli šťastnější dneska, no, jako ten zápas byl fakt vyrovnaný, to oni jim vlastně neuznali góla v první poločas a ke konci tam trefili potom tyč taky, takže jako byl to asi spíš takový remízový zápas, i když já jsem tam měl šanci první poločas, ještě pak po tom gólu druhou a tam jsem to mohl rozhodnout, akorát mi to šlo špatně, jako, že mi to špatně skákalo, ale byl spíš takový remízový zápas, no, asi jsme fakt byli šťastnější dneska za papámu za to, no. Toho gólu to byla přesně taková ta situace, že to buď tribuna nebo gól, levačkou? To nechci říct, protože tady na ty vole já si věřím, jako to kluci, co mě tady znají, tak ví, že to často trefu, takže já jsem si na to věřil, jako nemyslel jsem si, že to bude tribuna nebo gol, to prostě já jsem počítal s ním, nebo doufal jsem, že to bude gol. Jak jste teda to terénu vyrovnali? Myslím, že i díky třeba tomu Honzovi Silnému trošku líp než Sigma, i oba trenéři to říkali, cítil jste to tak? Jo, Silňa na to, že dneska hrál první zápas, hrál fantasticky, jako ten vyhrával souboje, uhrával balony a hrál výborně, určitě nám pomohl, takže on určitě byl jako takový rozdílový v tomhle, že ten jejich útočník tolik, nebo zase na něj hráli dobře naši stopeři, že jo, na druhou stranu, ale Silňa z toho dneska uhrál hodně, no. Co to teda znamená, je to taková sice první vlaštovka, ale vypadli jste z těch barážových, konečně jste poskočili pryč ven, tak trošku ulevovat aspoň na psychiku? Určitě, ten zápas jako první vždycky je takový důležitý na to, abyste se nějak nakopli a doufám, a hlavně mi ještě potom po té první části nepovedený, jako hodně nepovedený, takže pro nás obrovsky důležitý, ale nic to neznamená, že jo, to prostě my nechceme hrát o 13. nebo 12. místo, aby jsme nehráli baráž, ale my chceme aspoň do té prostřední skupiny se dostat, poprat se o to, jako, ale zase v první řadě samozřejmě nohama na zemi a hlavně jako jít pryč z těch barážových pozic. No. Už jste viděl ostatní výsledky ligové? Jenom jsme se bavili, že jsme viděli Karviná, že vyhrála na Slávy, zajímavý, a Teplice myslím taky vyhráli, no, tak je to takový, že ještě že díky, že jsme vyhráli my, že by to bylo takový, že by jsme byli ještě víc pod tlakem, takže to dopadlo dobře. No. Ještě zeptám na ten neuznaný gol Olomouce, tam se řešil nejdřív souboj, Jemelka myslím na půlce, trošku loket, nakonec offside, tak překvapilo vás to? Ten offside mě překvapil, ale on vím, že jako sudí vůbec nechtěl řešit ten faul, což mi přišlo jako divný, protože já jsem to teda neviděl, jo, ale tak jako asi Silňas by si jen tak nelehl, takže já jsem ten souboj neviděl ještě ani teď zopakovanýho, ale zaplať pánbůh, že teda offside, protože faul nechtěl vůbec rozhodčí řešit, což jsem byl překvapený. No. Možná ještě teda dá se říct, že bude Jablonec jiný bez dvou útočníků, kteří odešli, jak se s tím berete i přes tu zimu? Tak jiný, no, tak já nevím, tak je tu Silně, asi je tu Káca, takže jako jiný to asi bude, typologicky jiný, ale jako kvalitativně prostě jsou to kvalitní hráči, takže jako samozřejmě Čváňa, dobrý Doly, dobrý, jako měli, dávali góly určitě, ale myslím si, že kluci jako Káca, Silňas, takže že je nahradí, jako jste viděli, Silňas se dneska první zápas a hrál výborně, takže jako oslabení doufám, že nebudeme a klukům jako takhle věříme, takže to. Jako já si myslím, že to dopadne tak, jak jsme hráli tady s Příbramí, já nevím, jak je to dlouho zpátky, ale pak dva roky, tak pak půl roku to hřiště bylo šílený, no, takže chudáci jako trávníkáři, nevím, jestli my jim tam nepůjdeme zase pomáhat zašlapávat nebo něco, ale jako to hřiště fakt, to je jako u nás je to prostě těžký, no, bohužel. Přitom patříte jako k nejtechničnějším mužstvům v lize, ne? Nemýlím se. Jo, tak asi máte pravdu, kvalita tady je, ale jako na tomhle se hrálo fakt těžko, to jsme i museli jsme se tomu přizpůsobit prostě, no, to jako, to smrdí akorát tím, že uděláte nějakou chybu a prohráte zápas ještě v naší situaci takový nelehký, takže naštěstí to dopadlo dneska dobře, no. Za mě děkuju moc. Taky děkuju.
Martin Sedlák, Modrá fronta, slyšíme se. Ano, dobrý den. Dobrý den, já mám jenom dotaz. Trenér Rada si na podzim často stěžoval na špatné vstupy do poločasů, do obou. Kde se tam často třeba byly pět minut pod tlakem, byl z toho gól. A teď naopak zmínil, že vstup do toho poločasu byl asi nejlepší vstup do poločasu v sezóně. A i ten první poločas, ten měl 10 minut v moci. Co se změnilo? Asi to nějak v hlavách nějak změnit, že teď až je dobře, nebo to najednou nevíde? Ne, to vůbec, já nevím, no, ono možná někdy, když se o tom jako moc mluví, že pozor na začátek a konec zápasu, tak je to tak, že prostě dostanete góla třeba, jo, takže jako já nevím, no, to vůbec není o tom, že jsme špatně nastavený, že bychom si řekli, no, tak teď pět minut nebudeme hrát, to vůbec ne, že jo, to takhle prostě ve fotbale nechodí, no, jako nevím, jako čím to je, nevím, fakt, nedokážu říct, ale zaplať pánbu, že to tak bylo, no. Já děkuju. Taky děkuju. Miloši, dobrý den, Honza Kadeřa, Abych ČTK. Dobrý den, ano. Abych vám trošku navázal na tu předchozí otázku, jestli byste mohl popsat, co se dělalo o přestávce v kabině, jestli třeba trenér trošku zvyšoval hlas, že ten nástup do toho druhého poločasu byl tak povedený. Ani ne, jako to, spíš my jsme si vyříkávali nějaké věci, že jsme si tam párkrát vzadu rozehráli úplně zbytečně balon a dostali jsme se pod tlak, že jsme to pak kopli do autu na naší polovině, takže akorát to jsme si tam něco vyříkávali, jako, ale že by byl nějaký řev nebo něco, asi myslím, že jako, že akorát jsme si vlastně ještě říkali ten break, že jo, jak jsme měli rok ve 46. minutě, tak zase break jako blázen na naší stranu, co taky... To by bylo zase přesně to, o čem jsme se bavili, ale naštěstí jsme to jako ubránili. Ale jako nebyl žádný řev tentokrát nebo něco. A ještě k té vaší šanci po gólu, už jste o tom trošku mluvil, tak nebyla to paradoxně minimálně zpočátku výhodnější pozice než u toho prvního? Ne, určitě ne, ono se to možná zdálo, ale mně to fakt šlo jako špatně, že mi nevycházel na to krok a šlo mi to tak jako mezi pravou levou, takže jsem to tak jako bohužel jenom hodil, kdyby mi to šlo víc na pravou, tak se do toho můžu opřít a věřím si, že bych to trefil, ale jako takhle mi to šlo právě jako špatně, možná to vypadalo lehčeji, ale pro mě to bylo naopak, že mi to fakt jsem to měl špatně naskákaný, no bohužel. Můžu jenom poslední věc, Miloši, teda i od vás se čekají čísla a sám nečekáte, ne? Tak aspoň v tomhle dobrý první krok. Určitě, tak jestli se ode mě čekají, tak je to asi jenom dobře pro mě, ale jako já je hlavně čekám přesně sám od sebe a chci pomáhat tomu týmu, takže jako už tady nejsem krátkou dobu a nějakou pozici věřím, že jsem si vydobil, takže jako já je čekám a doufám, že pro tým budu prospěšnej, no.